Ahoj, další zločin z viktoriánské éry je tu a já vás u něj co nejsrdečněji vítám. Vypravíme se za ním do Denhamu, malé vesnice ležící v anglickém hrabství Buckinghamshire, přibližně 27 kilometrů od centra Londýna a 3 km severozápadně od města Uxbridge. Pár kilometrů za vcí, v místě, kde se hlavní silnice vedoucí z Londýna, větví do skromnější silničky Cheapside Lane, odbočující do Denhamu a na druhé do Slough a Winsru, stojí malebný dům obrostlý psím vínem, za nímž se táhne dlouhý ovocný sad, který zde vysadil jeho první majitel William Marshall. Dům patřil rodině celá desetiletí a William zde společně se svou ženou Mary vychoval syna Emanuela a dcery Tirzu a Mary Ann. Dva roky poté, co odešel na onen svět, tedy roku 1860, se tehdy 24-letý Emanuel oženil s 21-letou Charlotte Sparksovou, dcerou koláře z Axbridge, a mladí manželé sdíleli od tohoto okamžiku společnou domácnost s ovdovělou Emanuelovou matkou a mladší sestrou. Starší Tyrza byla toho času již provdána a provozovala s manželem hostinec v nedalekém Ivru. V následující době přivítali manželé Marshallovi na svět ve dvouletých rozestupech čtyři děti. Jako první se roku 1862 narodila dívenka, již dali jméno Mary Charlotte Sofie, následována sestřičkou Tyrzou Agnes a dalším děvčátkem Maud Gertrudou. Rodiče již nedoufali, že by mohli povít chlapečka, když se roku 1868 narodil malý Francis William. Svou kariéru započal Emanuel Marshall v Albertových železárnách v nedalekém Axbridge, kde se zabýval výrobou kovových součástek do zemědělských strojů. V polovině 60. let 19. století toto místo v kovovýrobě opustil a v přístavku svého rodného domu v Denhamu si otevřel vlastní dílnu. Jako kovář se Emanuel řadil k dělnické třídě, Svými zkušenostmi a znalostmi však vynikal nad průměrnými nekvalifikovanými dělníky. Jakožto řemeslník zcela nezávislý na zaměstnavateli musel být schopen spravovat svoje účty a disponovat organizačními schopnostmi, což předpokládalo vyšší intelekt a činilo z Emanuela Maršla platného a váženého člena společnosti. Psal se květen roku 1870 a celá rodina intenzivně prožívala nadcházející svatbu Emanuelovi o dva roky mladší sestry Mary Ann, která byla již čtyři roky zasnoubena s váženým majitelem zahradnictví ze Sawbridge Warsu, Georgem Armrem. Společně s Charlotte objednali ženy 15. května u místního cukráře pana Dimoka přepychový svatební dort, který měl být vyzvednut v pondělí 22. Toho dne však cukrář čekal na vzkaz či návštěvu kohokoliv z rodiny objednavatelů marně. Po páté hodině odpolední zamířila do domu na Cheapside Lane Lizzie Bemptnová, jedenáctiletá dcera hostinského z hospody u Labutě, aby odnesla Mary Ann Marshallové svatební šaty, které nevěstě na míru upravila Lizzie na matka. Na její zaklepání však nikdo neodpovídal a dívka se již chystala odejít, když ji u dveří zastihla Mary Ann Sparksová, sestra paní Maršlové, která byla toho dne pozvána na odpolední čaj. Ani její klepání a volání nepřineslo žádnou reakci. Dům byl zamčený a až podezřele tichý na to, že v něm žila početná rodina se čtyřmi dětmi. Zatímco malá Lizí své snahy vzdala a vrátila se s nepořízenou domů, Mary Ann se vypravila k sousedům, aby se poptala, zda někdo s Maršlovými toho dne nehovořil. Nikdo je ale od soboty nezahlédl. Když se paní Sparksová vracela zpět k domu, střetla se se dvěma mladíky, kteří právě kráčeli ulicí. Jak žena usoudila, jednalo se pravděpodobně o dělníky, kteří tou dobou pracovali u jednoho ze sousedů a znali se také s jejím švagrem. Rozhodla se je tedy oslovit. Ani jeden pana Maršla toho dne neviděl. Zoufalá slečna Sparksová proto poprosila jednoho z nich, zda by se nemohl vrátit na staveniště pro žebřík, aby mohli nahlédnout do manželské ložnice, zda je vše v pořádku. Muž si tímto návrhem nebyl zpočátku zcela jist. Ošíval se a pravil, že si netroufá tímto způsobem narušovat soukromí cizích lidí. V ten okamžik se na chodníku zastavila též sousedka paní Simsová, kterou zaujal nebývalý ruch před domem Maršlových. Slečna Sparksová tedy pevně prohlásila, že ona jakožto švagrová majitele dává muži svolení do domu nahlédnout a paní Simsová budíš svědkyní tohoto konání. Mladík tedy odběhl pro žebřík, přistavil jej k zadnímu oknu vedoucímu do manželské ložnice a jel se stoupat vzhůru, zatímco paní Simsová se pokoušela vytáhnout dřevěné rolety v přední části domu. Ložnice byla prázdná, stejně tak postel, jen na zemi zaujala muže ledabile navršená kupka šatstva. Když se stupoval zpět dolů a už už chtěl zavolat na obě ženy, že nic podezřelého nezaznamenal, sklouzl mu pohled do místnosti v přízemí. V ten okamžik dělník strnul hrůzou a přerývaným hlasem zavolal na paní Simsovou, aby pro boha okamžitě přišla. Oknem bylo možno spatřit v přízemní místnosti část těla starší dámy, bezvládně ležící na zemi. Nyní již slečna Sparksová neváhala ani na okamžik a přiměla dělníka, aby vyrazil dveře. Pohled, který se šokované trojici naskytl uvnitř, byl děsivý. Nebylo divu, že se na klepání nikdo neozýval. Všichni obyvatelé domu byli mrtvi. A dle množství krve na podlaze se zde musel odehrát učiněný masakr. Mladík zděšeně vykřikl, obě dámy odvrátili zrak a svorně couvali zpět. S chodou okolností projížděl kolem na svém voze řezník Nichols z Axbridge, který se s rodinou dobře znal když její syna láslečná Sparksová zastavila a vylíčila mu, co právě viděla v domě svého švagra, Nikol si okamžitě pobídl, ať si nastoupí a odvezl ženu na policejní stanici. Na místě přijal hlášení sloužící policista superintendant Danem, který se společně se seržantem Boudenem neprodleně vypravil na místo činu. Po telegrafních drátech mezi tím směřovali urgentní depeše na policejní ředitelství Hrabství Buckinghamshire a do domu Marshallových se vypravili doktor McNamara a Ferris, aby mohli případně poskytnout zraněným lékařskou pomoc, pakliže by byl někdo z nich stále ještě naživu. Než se ovšem kdokoliv z těchto pánů stihl do vesnice dostat, jeden z místních mladíků informoval místního strážníka Charlesa Trevenera. Ten byl sice po předchozí noční hlídce značně unaven, nicméně se ochotně oblékl a po sedmé hodině večerní vstoupil do domu Maršlových. Na to, co spatřil, rozhodně nebyl připraven. Nejenže byl Trevener ve službě teprve rok, ale žádný sebeskušenější policista nemohl v tak ospalé výzce očekávat tak brutální podívanou a tento krvavý výjev se tak mladému strážníkovi nesmazatelným způsobem vril do paměti. Přímo za dveřmi ležely v tratulišti krve Charlotte Marshallová a její švagrová Mary Ann. Obě ženy na sobě měly noční košily, přes níž si Charlotte zřejmě ve spěchu přetáhla domácí šaty. Nestihly však utéci. Pachatel je dostihl a zneškodnil prudkými ranami do hlavy kovářským kladivem, které leželo opodál. Otřesený Trevener později uvedl, že obrovské kaluže za schlé krve byly tak říkajíc všude, když postupoval s tichlým domem k přístavku, v němž měl kovárnu Emanuel Marshall. Zde také, jak předpokládal, nalezl otce rodiny, která leží na zemi zakryt několika pytly, kovářskou zástěrou a starým kabátem. Jsou dědle kaluže krve, která se rozprostírala několik metrů od těla a polohy, v níž se mrtvý nalézal, Tedy s rozpřaženýma rukama tváří k zemi, usuzoval strážník, že byl na toto místo pachatelem odtažen. Na zátylku měl pan Maršl dvě velké rány, a poté, co jej trevenr otočil, se znal, že také jeho obličej je ohavně rozbit. Strážník se s rodinou dobře znal, nyní měl však potíže svého přítele, pana Maršla, skrze toto devastující zranění hlavy vůbec poznat identifikoval jej pouze díky pracovnímu oděvu, sestávajícímu z manžestrových kalhot, nyní silně potřísněných krví a pracovní haleny. Boty však zavražděnému scházely a skutečnost, že měl muž v tak prašném prostředí zcela čisté ponožky, zatímco jeho zmrzačená tvář byla pokryta vrstvičkou popela, jen utvrdila policistu v přesvědčení, že byl odtažen na místo nálezu až posmrtně. V tomto případě útočník nepoužil kladivo jako na obě ženy, nýbrž pohrabáč, který vzal ze stojanu u kovářské pece a nyní ležel se zlomenou rukojetí poblíž krvavé kaluže. Odtud pokračoval otřesený policista po schodech nahoru do ložnice, kde spatřil tři rozestlané prázdné postele. Nic však nenasvědčovalo tomu, že by zde došlo k zápasu. Za to krabování ano, Některé zásuvky byly vytažené a potřísněné krví. Krev byla také na oblečení, které někdo vytahal a nechal rozházené po podlaze. Nejhrůznější objev však Trevener učinil v kuchyni, kam se stoupil po zadním schodišti. Na podlaze zde ležela matka Emanuela Maršla, sedma sedmdesátiletá Mary. Jejíž nohy spatřil šokovaný dělník, když prve nahlédl oknem do domu. V náručí žena stále ještě svírala tělíčko nejmladší máršlovic holčičky, čtyřleté Gertrudy. Zbylé dvě dcerky, šestiletá Tyrza a osmiletá Mary, ležely jedna přes druhou nedaleko krbu. I tyto oběti vrah usmrtil prudkými ranami do hlavy a skrvavená sekera, ležící na podlaze, nenechávala nikoho na pochybách, jaký nástroj k tomu v tomto případě použil. Při pohledu na tu spoušť přeběhl začínajícímu policistovi po zádech mráz. Obzvláště, když si uvědomil, že není nikde vidět nejmladšího Maršlovic potomka, bezmála dvouletého Francisa Williama. Jak se ovšem k jeho velké úlevě ukázalo později, ten se toho času nacházel šťastnou schodou náhod v péči rodičů paní Maršlové. Horečné přípravy na nadcházející svatbu byly natolik náročné a pohlcující, že Charlotte neměla v posledních dnech prostor věnovat se nejmladšímu chlapci a poslední dny tak trávil u babičky a dědečka v Axbridge. Myšlenka na svatbu Mary Ann Marshallové znovu bolestně projela Trevenrovým srdcem. Zdálo se až neuvěřitelné, že žena, která měla následujícího dne stanout před oltářem jako překrásná nevěsta a říci ano svému milovanému, zde nyní leží bez dechu Stváří zmrzačenou kovářským kladivem. Okamžitě se tedy rozeběhlo policejní vyšetřování, do značné míry stížené okolnostmi. V roku 1870 nedisponoval Buckinghamshirský policejní sbor žádnými detektivy specializujícími se na vyšetřování vražd, které by mohl například okamžitě nasadit. Stále se jednalo o provinční jednotku s velmi omezenými zdroji a vyšetřování sedminásobné vraždy bylo pro místní policisty nečekaně velkým soustem. Policejní ředitelství tedy povolalo na místo činu pouze inspektora George Satna, s tím, že vyšetřování posílí mobilizované policejní jednotky z Axbridge a Upton Kamchalvy, farnosti, která nyní souvisle navazuje na jihovýchodní část města Slau a jejichž vedením byl pověřen již zmiňovaný superintendent Thomas Danem. 37-letý muž si v policejní službě kroutil již 17. rok. Vzhledem k tomu, že většina policistů odcházela v té době do důchodu po 25 letech služby, dal by se danem označit za zkušeného veterána. Ve své práci byl doposud úspěšný a o jeho briskním úsudku a smyslu pro detail s nimiž se vypořádal s celou řadou komplikovaných případů s nadšením informoval také místní tisk. Zavražděné navíc na rozdíl od svého mladšího kolegy Charlesa Trevenra osobně neznal, což mu umožňovalo zachovat si objektivnější náhled a střízlivý úsudek. Jakmile se na místo dostavili rovněž přivolaní lékaři, okamžitě pochopili, že jakákoliv snaha o resuscitaci je v tomto případě zbytečná a rovnou se jali provést ohledání mrtvých těl. Z lékařské zprávy, kterou doktor Ferris se svým asistentem Georgem Hausmanem McNamarou vyhotovil, vyplývá, že otec rodiny utržil čtyři prudké rány do obličeje. Jednu do kořené nosu, jednu do čelní kosti nad levým okem a rány do brady a tváře, které zcela rozdrtily horní i spodní čelist a lícní kost. Další tři údery pachatel zasadil muži po obou stranách hlavy a dva do zátylku přičemž jedna z těchto ran doslova rozpůlila zavražděnému lepku. Ferris usuzoval, že zatímco zranění na hlavě byla způsobena pohrabáčem, v obličejové části útočil vrah kladivem či tupým koncem sekery. I paní Maršlová měla na hlavě několik rantého štvaru, které byly vedeny s takovou silou, že rozpůlili lebku vedví. Na jejím těle nebyla nalezena žádná další zranění, a Šarlotina tvář byla poznamenána pouhou pohmožděninou na levém očním víčku. Oproti tomu obličeji její švagrové Mary Ann byl zohaven o poznání hůře a zdálo se, že v tomto případě útočil pachatel z části též ostrým sekery. Žena utržila přibližně 3 cm dlouhou sečnou ránu nad levým okem, na horní mrtu a několik dalších ve vlasaté části hlavy. Nejzávažnější byl ovšem úder kladivem, který vrah zasadil Mary Ann do pravého spánku a způsobil jí tak rozsáhlou zlomeninu spodiny lebeční. Žena měla rovněž takřka kompletně vyraženy horní zuby. Na těle 77. leté Mary Marshallové byla zjištěna odřenina pravého kolene, jinak na těle neměla žena žádná další zranění. Tvář byla poznamenána modřinou nad pravým okem a pohmožděninou pod levým. Na pravé straně hlavy měla žena několik hlubokých tržných ran a stejně jako ostatním obětem i jí útočník těmito údery roztříštil lepku. Stejným způsobem se vrah vypořádal také s dětmi, které utrpěly výjima nejstarší osmileté mery, již pachatel zlomil obě čelisti, veškerá zranění pouze ve vlasaté části hlavy. Oba lékaři tedy dospěli k logickému závěru, že všechny oběti zemřely v důsledku devastačních zranění hlavy a masivního krvácení do mozku. Nebyl to vpravdě hezký pohled a mezi přítomnými snad nebyl v tu chvíli ani jediný člověk, který by se byť na okamžik nezamyslel nad tím, jaká zrůda mohla tímto způsobem usmrtit tři malé nevinné děti, které nemohly dospělého muže v jeho počínání nijak ohrozit. Ačkoliv se tedy na první pohled zdálo, že motivem této ohavné sedminásobné vraždy byla loupež, zamýšleli se policisté rovněž nad možností vraždy z nenávisti či osobní msty. Když byl Trevener později tázán koronerem, zda někdo z místních nemohl vůči rodině pocitovat zášť, odvětil policista, že nikdy neslyšel o žádném sporu mezi zavražděným a jinými osobami. 31-letá Charlotte Marshallová byla výborná hospodyně a skvělá matka. Sousedé popisovali její děti jako vždy vzorně ustrojené a nejlépe vychované v celé farnosti. Její muž byl dobrý kovář, velmi pracovitý a pilný, obecně střízlivý muž a laskavý manžel a otec. Nebylo mu ovšem možno upřít poněkud vznětlivou povahu a snad až přes příliš protektivní přístup vůči vlastnímu majetku. Několikrát se vyjádřil, že přistihneli někoho nepovolaného na svém pozemku nebude váhat použít násilí a vyptával se do konce Trevenera, zda by byl jakožto majitel, oprávněn takového vetřelce na místě zastřelit, na což mu zaskočený policista odpověděl, že rozhodně nikoliv. Nyní se zdálo, že se temné obavy Emanuela Maršla naplnily a do domu se skutečně dostal nezvaný návštěvník. Jehož cílem byly rodinné cenosti a peníze. Jak vypovídá zápis z místa činu, rodina Maršlových si rozhodně nežila špatně. Pokoje byly vkusně zařízené, každá místnost disponovala menším kobercem s vytkávanými vzory a v domě se rovněž nacházela klasická kuchyňská linka, což nebylo na britském venkově v té době zcela obvyklé. Obsah spíže zase umožnil poodhalit stravovací návyky Maršlových. Na nedělní oběd byla připravena velká skopová kýta, několik liber hovězího stejku, máslo, vejce, chléb, rebarbora a malý soudek piva. Vezmeme-li v úvahu, že práce Emanuela Maršla obnášela celou řadu činností nezbytných pro tehdejšího venkovského člověka, je zřejmé, že takový řemeslník neměl v komunitě o práci nouzi. V letní sezóně byl dokonce častokrát nucen najímat si na práci brigádníky, kteří mu pomáhali plnit hrnoucí se zakázky. V té době vstával Emmanuel Marshall ještě před kuropěním, aby vyhnal svého koně na pastvu a než se probudí zbytek rodiny, odvedl potřebnou práci v kovárně. Nejinak tomu bylo i toho osudného dne, kdy došlo k útoku. Kolem čtvrté hodiny ráno byl dle všeho tedy již vzhůru – Oblečen do svého klasického pracovního oděvu a připraven pustit se do práce. Pokud by jej pouze vzbudilo klepání na dveře či hluk v domě, pravděpodobně by se stoupil dolů pouze v pyžamu nebo si přes něj přehodil košily. Ostatní byli zatím stále oblečeni do svých nočních úborů, kromě Charlotte, která, jak lze předpokládat, byla rovněž vzhůru a za ta léta se přizpůsobila manželovu brzkému vstávání. Jako nejpravděpodobnější se tedy jeví, že se právě pan Marshall chystal zatopit v peci, když se vrah přiblížil k domu. Pokud nešel najisto, mohlo jej upoutat světlo linoucí se z kovárny. na každý pád se vplížil odemčenými dveřmi do přístavku a popadl pohrabáč, který vysel na stojanu hned u vchodu vedle kovářské pece. Zde pak v tichosti vyčkával, dokud do místnosti nevstoupil pan Marshall. Je pravděpodobné, že když procházel kolem vetřelce, ukrytého ve stínech, vůbec jeho přítomnost nezaznamenal, jinak by se zajisté tvrdě bránil. Nestihl se však ani otočit nebo jakkoliv zareagovat, když mu útočník zasadil do zátilku první dvě rány. Když se muž zhroutil k zemi a zůstal bezvládně ležet na zádech, pokračovala série úderů do hlavy a obličeje. Teprve když si byl útočník jist, že je Marshall mrtev, obrátil jeho tělo na břicho a odtáhl do rohu kovárny, kde jej přikryl zástěrou, kabátem a několika prázdnými pytly. Lze předpokládat, že hluk, který přitom způsobil, znepokojil paní Maršlovou. Možná také na manžela zavolala, zda je vše v pořádku a skutečnost, že se jí nedostalo žádné odpovědi, ženu poplašila ještě víc. Tehdy si v rychlosti přehodila přes noční košily šaty a vydala se dolů do přízemí, následována švagrovou Mary Ann, kterou rovněž vyburcoval nenadálý Lomos. Vrach mezi tím horečně přemýšlel, co podniknout dál. Pakliže byla jeho cílem loupež, v jeho zájmu bylo dostat se do horního patra domu, kde měla rodina pravděpodobně uschovány všechny peníze a cenosti. Hnala-li jej ovšem pouze touha po pomstě Emanuelu Maršlovi, jeho úkol byl splněn. Ať tak či tak, vražda byla hrdelní zločin. A pachatel si musel být velmi dobře vědom, že je zapotřebí zbavit se všech případných svědků. Ozbrojen sekerou a kladivem tedy pokračoval do domu, kde se v hale střetl s Charlotte a Mary Ann a věci nabrali rychlý spát. Výkřiky z přízemí museli nepochybně probudit také starou paní Máršlovou, která v panice vzala do náruče čtyřletou Gertrudu a pobídla obě vnučky, aby ji následovali po zadním schodišti dolů do kuchyně. Dveře v zadní části domu vedly do staré, kameny dlážděné původní kuchyně, kde se nyní nacházelo pouze velké ohniště. Babička zřejmě věřila, že právě zde se jí podaří nalézt i s dětmi bezpečný úkryt. Dveře však byly zamčené. Útočník zde ženu s dětmi rychle dostihl a zbavil se i posledních čtyř světků. Krvavá spoušť, kterou po sobě zanechal, byla strašlivá. A zcela nasáklé bylo pochopitelně také vrahovo oblečení. Rozhodl se proto převléci do šatů Emanuela Maršla, které nalezl nahoře v manželské ložnici, a své vlastní zakrvácené šaty zde nechal pohozené na zemi. Protože se mu však nedařilo najít také pánské boty, Zul je na odchodu přímo z těla zavražděného. Z domu si také odnesl kapesní hodinky, nůž, pistoly a velkou gobelínovou tašku. Zajímavé ovšem bylo, že kromě toho, že vrah obrátil celou místnost na ruby, ještě rozbil kladivem zarámovanou portrétní fotografii Emanuela Maršla, která stála na komodě. Což vyvolalo řadu spekulací o tom, zda se skutečně nejednalo spíše o osobní pomstu než prostou loupež. Když se zpráva o sedminásobné vraždě roznesla po okolí a objevila rovněž na stránkách denního tisku, místní lidé byli zcela šokováni. Nejintenzivněji samozřejmě zasáhly tyto události přímé sousedy zavražděných, kteří té noci pokojně spali ve svých postelích, aniž by cokoliv zaslechli. Přestože dům Maršlových nestál na samotě a nejbližší obydlí se nacházelo na konci jeho rozlehlé zahrady, bylo to bohužel příliš daleko na to, aby sousedé mohli zaslechnout výkřiky či volání o pomoc. Zpráva o vyvraždění rodiny se však nedotkla jen místních, ale zaujala také přespolní, kteří se toho času začali do vsi hromadně sjíždět, aby si mohli prohlédnout místo činu a případně také mrtvá těla. Malá ospalá vesnička, jakou Denhem beze sporu byl, se tak rázem stala vinou této tragické události učiněnou turistickou atrakcí. Protože byl však vstup do domu i kovárny umožněn pouze s výslovným svolením koronera, byli tito zvědavci nuceni zůstat zklamaně stát v hloučcích za plotem pozemku Máršlových, pochopitelně k velké nelibosti všech nejbližších sousedů. V úterý 24. května bylo tedy v hostinci u Labutě před panem Frederikem Charleslem, koronerem pro jižní Buckinghamshire, zahájeno vyšetřování smrti rodiny Marshallových. Neboť obec neměla pro tyto případy vyhrazeny speciální prostory, probíhalo vyšetřování obvykle v hlavní místnosti tohoto hostince, který stál na severní straně hlavní silnice procházející vesnicí. Na pořádek v budově i v jejím okolí dohlížela posílená policejní jednotka pod vedením vrchního konstábla Drakea, která udržovala rozvášněné davy zvědavců v patřičné vzdálenosti. Nejprve proběhla dle nařízení koronera identifikace všech mrtvých, kterou provedl otec Charloty Marshallové, pan Sparks z Axbridge, který se tohoto nelehkého úkolu statečně zhostil. Na místo se dostavil také snoubenec Mary Ann Marshallové, George Armer, pro nějž byla celá situace neméně bolestivá. Když toho úterního rána vystupoval na nádraží, jak bylo domluveno, neměl nejmenší tušení, že je jeho nastávající po smrti. Nestihl si přečíst raní vydání novin. A věřil, že poté, co si s Mary N. řeknou toho dnes své ano, vrátí se společně do jeho domu v Solbridgeworsu, kde společně začnou nový šťastný život. Zpráva o tragédii, k níž došlo v domě Maršlových, muže zcela zdrtila a rozmetala veškeré jeho naděje na prach. Když byl vyšetřovateli tázán na motiv, uvedl, že za sedminásobnou vraždou skutečně mohly stát peníze. Jeho snoubenka totiž krátce předtím vybrala ze své spořitelní knížky 620 liber, které hodlala po svatbě vložit na v účet. V domě se tedy nacházel větší obnos peněz, který mohl lupiče nalákat. George Armour byl však výma nejbližších příbuzných jediný, kdo o této skutečnosti věděl. Z dalších výpovědí se koronér pokusil zrekonstruovat poslední dny Marshallových, a určit přibližný čas zločinu. Vesnický policista Charles Trevener, který se také jako první dostavil na místo činu, viděl otce rodiny a dvě ze zavražděných holčiček v sobotu v 11 hodin dopoledne, když procházel kolem jejich domu. Pan Marshall tehdy vyšel ze své dílny, aby si se známým policistou pohovořil, zatímco děti si hrály na zahradě před domem. Sousedka jménem Elizabeth Simpsonová zase uvedla, že viděla otce s jednou dcerkou na zahradě ještě v sobotu večer 21. května. Tehdy byly tedy ještě oba živy a zdrávy. Následujícího dne ráno by se Maršlovi do zajista vypravili na raní mši, tak jako takřka každou neděli. Toho dne se navíc mělo konat poslední čtení nevěstina svatebního slibu, což by si Mary Ann jistě nenechala dobrovolně ujít. O tom, že se rodina na nadcházející slavnostní události pečlivě chystala, svědčila mimo jiné skutečnost, že košilky a šatičky všech tří dívenek ležely připravené na židli, důkladně naškrobené, stejně jako naleštěné bodky, které stály pečlivě vyrovnány u jejich postýlek. Charlesli nepochyboval, že muž, který připravil tyto tři rozkošné andílky o život, musel být učiněný netvor. Obzvláště, že útočníkova nenávist byla zřejmě směřována především vůči otci rodiny. Jak se vyjevilo hned v počáteční fázi vyšetřování, lidí, kteří mohli mít důvod se Emanuelu Marshallovim stít, či vůči němu pocitovat zášť, nebylo až tak málo. Krátce po Vánocích například vzplála na farmě Ivy House nedaleko denhemu Stodola. Pan Marshall zde byl toho času na návštěvě u své druhé sestry a zapojil se tedy jako dobrovolný hasič do likvidace požáru. Když se vracel zpět domů, zastavili jej na silnici dva muži a po krátké slovní potyčce jej ošklivě zbyli. Kovář toto jednání ohlásil na policii, načiž byli dotyční zadrženi a jeden z nich, konkrétně muž jménem Coles Hill, odsouzen ke dvěma měsícům vězení. Nebylo by tedy nijak překvapivé, kdyby se právě tito dva muži rozhodli po svém propuštění Marshallovi pomstít. Dalším potenciálním podezřelým byl potulný kovář, jakýsi Jones, jehož si Marshall před několika měsíci najal jako pomocnou sílu. Tento Jones ale prý odvedl svou práci tak špatně, že majitel vozu, jenž si chtěl nechat jedno z kol nově okovat, odmítl tuto zfušovanou práci převzít a kováři zaplatit, čímž Marshallovi vznikla škoda ve výši dvou liber. Rozčilený muž tak pochopitelně vypečeného pomocníka vykázal se slovy, ať se od nynějška jeho kovárně obloukem vyhýbá, když není schopen ani řádně opravit kolo. To Jones se dopálilo. Udeřil kováře do oka a začal se s ním potýkat. Ani tak se ale nedomohl vyplacení patřičné částky za odvedenou práci. Několik sousedů prý tehdy zaslechlo, jak si Jones mumlá na odchodu pod vousy nejrůznější kledby a výhrůšky. Jak si při té příležitosti vzpomněl strážník Trevener, s jedním takovým podezřelým tulákem se setkal právě v noci ze soboty na neděli, Tedy krátce předtím, než byli Maršlovi podle všeho zavražděni. Vypověděl, že několik minut před třetí hodinou raní hlídkoval v ulicích, když zahlédl jak k němu od řeky směrem k Axbridge Road, nyní Oxford Road, tedy k místu, kde stojí dům zavražděného, kráčí jakýsi muž ve filcové čepici a starém tmavém kabátě zapjatém až těsně ke krku. Sám k Trevenrovi přistoupil a vyjádřil politování, že na něj nenarazil dříve, neboť byl před chvílí u řeky svědkem hádky nějaké rozkurážené dvojice a muž prý pohrozil ženě, že ji schodí do vody. Když se strážník tázal, zda by mu muž dokázal říci, kde přesně to bylo, odvětil neznámý, že nikoliv, neboť je v těchto končinách cizincem. To Trevenra zaujalo. Věděl, že od řeky vede úzká pěšina, kterou znají pouze místní. Zeptal se tedy muže, jak je možné, že se ve tmě tak dobře zorientoval, jeli zde naprostým cizincem. Tulák klidně odvětil, že je na cestě do Oxfordu a tuto zkratku mu ukázal nějaký jiný místní člověk, s ním se dal do řeči. Přestože se strážník nemohl zbavit podezření, že ten člověk má za lůbem něco nekalého a pravděpodobně tu pytlačí, nakonec od úmyslu podrobit její osobní prohlídce upustil a uvolil se, že jej nasměruje na silnici vedoucí do Oxfordu. Neměl ostatně jediný důvod toho člověka zadržet nebo jakkoliv prošetřovat. Jediným proviněním toho muže bylo, že se potuloval kolem třetí ráno na opuštěné cestě. Poté tento člověk Trevenrovi slušně poděkoval a pokračoval dál po doporučené trase. Na níž se mimochodem nacházel také dům Maršlových. Ačkoliv pokud by dotyčný přesně dodržel policistovi instrukce, odbočil by přibližně dva kilometry před ním doleva. To se ale zřejmě nestalo. Toto setkání v časných hodinách nedělního rána lze považovat za velmi významné umístilo tohoto neznámého muže přímo k Maršlovic domu v době, kdy byla rodina napadena. Když byla Charlesi Trevenrovi předložena podobenka vězně Coles Hilla, který si pro napadení Emanuela Maršla odseděl dva měsíce ve věznici v Slau, odpověděl strážník, že to rozhodně není ten muž, s nímž se oné noci setkal. Coles Hill se ostatně, jako jeho tehdejší kumpán, nyní zdržoval v přibližně 50 kilometrů vzdáleném Eldershotu, kde sloužil jako člen pomocného pluku královské Eldhornské lehké pěchoty. Když tedy zatím nedošlo v případu k žádnému pokroku, koronér vydal těla zavražděných příbuzným k pohřbu a odročil jednání na 27. května, aby mohli policisté mezi tím pokračovat v pátrání po onom záhadném muži, který se v tu osudnou noc pohyboval tak blízko místa činu. Policejní jednotky se tak okamžitě pustily do prohledávání všech hospod, nocleháren a penzionů v Brentfordu, Axbridge i v okolních obcích ve snaze zjistit, zda se na některém z těchto míst nemohl dotyčný na své cestě zastavit. Tato pátrání úspěšná nebyla, avšak, jak už to tak v podobných případech bývá, objevilo se i několik cených typů ze strany veřejnosti. Ještě téhož dne se na stanici přihlásil muž jménem Charles Coombs, který se stejně jako ostatní dočetl o hrůzné sedminásobné vraždě v ranních novinách. Obrátil se proto na superintendanta Danema se zprávou, že má jisté informace, které by mohly mít pro vyšetřování tohoto případu zásadní význam. Kům byl zedník bez stálého zaměstnání, který si příležitostně přivydělával na nejrůznějších stavbách a s ohledem ke své situaci přespával v těch nejlevnějších noclehárnách. Toho času byl ubytován v Beliard, v noclehárně paní Charloty Belhémové, kde se také záhy seznámil i s ostatními hosty. Jedním z těchto lidí byl muž, jehož kům se znal jako Johna Jenkins, alias Kováře, tuláka ve špinavých děravých šatech, který byl věčně bez peněz a nezbývalo mu tak, než přespávat ve společných prostorách noclehárny s ostatními chudáky. I z toho důvodu zůstával kům vůči tomuto muži ostražitý, přestože by se jejich vztahy daly označit za přátelské. Nyní byl přesvědčen, že právě tento muž zná všechny odpovědi na to, co se o né noci z 21. na 22. května v domě Máršlových odehrálo. Svou výpověď zahájil slovy, cituji. Minulou sobotu jsem skončil v práci ve dvě hodiny odpoledne. Do města jsem přijel asi ve tři a šel jsem rovnou do noclehárny. Potkal jsem tam Johna Jenkinse, muže, který tam byl ubytován již dříve. Viděl jsem ho tam naposledy asi před deseti týdny, kdy se ubytoval na čtyři až pět nocí, než ho odvedli za krádež punčok z něčí zahrady, za kterou si odseděl dva měsíce. Nevěděl jsem, jaká byla Jenkinsova profese a čím se živil, ale všichni mu říkali kovář. Po nocích chodil ven. Říkal, že si vydělává na živobytí ještě dřív, než my ostatní vstaneme. Teď jsem ho potkal v jídelně a říkal, že se právě vrátil z lapáku. Slyšel jsem, jak se ptá domácí, jestli by se pro něj nenašlo jedno místečko. Což by se i našlo, jenže on neměl jako obvykle na zaplacení. Sliboval, že peníze brzy sežene, protože se chystá navštívit bratra. Když jsem šel do královniny hlavy na pivo, nepřidal se ke mně, ani mi neřekl, kam jde, jen opakoval, že jede za bratrem pro peníze. Já na to, že nikdy nemluvil o tom, že by měl v okolí nějakého bratra, a on odpověděl, že samo sebou má. Před těmi deseti týdny jsme spali ve společné místnosti po šesti, ale teď měl John ustlánu jinde, takže jsem ho neviděl, když jsem šel v jedenáct hodin na kutě. Když jsem přišel v neděli ráno do jídelny, přistoupil ke mně chlapík jménem Den a povídá Poslyš, o cože kováře dneska vůbec nepoznáš, je za gentlemana. Má na sobě parádní šaty, z kapsy mu kouká řetízek od hodinek a nosí se s takovou fajnovou gobelínovou taškou. A skutečně, když John vešel asi v deset hodin do kuchyně, měl na sobě černý oblek, černou kravatu, pěknou bílou košili a boty s falešným zapínáním na knoflíky. Jak jsem ho viděl v sobotu večer, byl ještě ve své ošoupané manžestrové vestě, přes kterou nosil tmavý bavlněný plášť, stejný jako před dvěma měsíci. Řekl mi, že to oblečení mu věnoval bratr. Šel jsem tehdy za paní Belhemovou, protože mi to smrdělo a povídám jí, že s tím chlapem není něco v pořádku. Přece není normální, aby mu bratříček věnoval celou svoji garderobu, včetně hodinek. Ona na to, že je to v pořádku a ať to nechám plavat. Odpoledne zval John všechny na pivo a platil hotově, já jsem ale odmítl. Na pokoj si dokonce přinesl steak a švestkový puding, který si nechal u paní Belhemové speciálně uvařit. Znovu jsem šel za domácí a povídám, že tohle přece zavání. Jenže mě znovu odbyla. Jenkins jsem zase viděl až v pondělí ráno, když vycházel z protějšího podniku zavěšený do nějakých dvou slečen. Ptal se mě, jestli nemám nějaké drobné a jestli by náhodou neměl zastavit ty fajnové hodinky, co dostal od bratra. Zašel jsem s ním tedy do zastavárny, jak mě prosil. Prodal tam toho dne taky nějaký zlatý řetízek a večer jsme si sedli na pivo do královny hlavy. Akorát půjčoval jednomu našemu spolunocležníkovi šest pencí, když přišel nějaký mužský a povídá, slyšeli jste o tom mordu? John hned zvedl hlavu a ptá se, tady někde došlo k vraždě? Muž přisvědčil, prý dokonce sedm lidí. Tehdy se mě John hned začal vyptávat, jestli se dá z hospody dostat i zadním vchodem. Poté jsme hned odešli a vrátili se k paní Belhemové na pokoj. Ráno mě přišel znovu požádat o půjčku. Prý nemá ani na snídani. Řekl jsem, že se s ním ochotně podělím o tu svou, ale John se jídla ani nedotkl, povídá, že se chystá jet do Redingu a když jsem se vrátil z práce, byl pryč. Mezitím jsem se na stavbě bavil s jedním kolegou o těch vraždách a zda se něco ztratilo. Povídám mu, že znám jednoho chlápka, který se najednou vrátil ve zbrusu novém oblečení a s hodinkami a penězi, a on mi poradil, abych se obrátil na policii. Konec citace. Toto svědectví představovalo v případu zásadní průlom. I hned bylo tedy vyhlášeno pátrání po muži jménem John Jenkins a vyslechnuti byli rovněž všichni další svědci, kteří s ním v posledních dnech přišli do styku. Majitel hostince Bell Tavern v Bellyardu vypověděl, že v neděli večer kolem páté vstoupil do jeho podniku muž, který se představil jako Jack, a začal si objednávat piva nejen pro sebe, ale také pro všechny ostatní na baru. Krátce před zavírací hodinou si k sobě zavolal tři mladé prostitutky, Jane Davisovou, Elizabeth Selwoodovou a Susan Burtonovou a poté, co je pohostil několika pintami piva, doprovodil dámy na adresu, kde provozovali své nejstarší řemeslo. Ostatní děvčata se už odebrala ke spánku nebo se věnovala svým zákazníkům, když je překvapily podivné šoupavé zvuky. Ten muž se po chodbě pohyboval jen v ponožkách a vytrvale zkoušel jednu kliku za druhou, jak se pokoušel dostat do zamčených pokojů. Na mol opilý přitom vykřikoval, že mu jedna žába slíbila přinést soudek piva z hospody v sousedství, ale zřejmě si z něj jen udělala dobrý den. Když se žena skutečně vrátila i se slibovaným pivem a muži jej podala, Vytáhl príska psykabátu pistoli s naleštěnou hlavní, přiložil jí dívce k čelu a pravil, že ji může klidně oddělat. Že může oddělat všechny v tomhle domě. Poté se vrátil zpět do pokoje, který ovšem po chvíli znovu opustil, aby tutéž scénu s lomcováním klikami všech okolních místností, tentokrát se zbraní v ruce, zopakoval snad ještě tucetkrát. Dotyčná, která s tímto mužem strávila tuto noc hrůzy, později uvedla, že ji po celou dobu svíral strach, že své hrozby skutečně naplní a na místě ji zastřelí. Důvod, proč se Jenkins tak ochotně vyzul, byl prostý. Boty, které měl na sobě, mu nepatřily. Byly zjevně o číslo menší a nepříjemně jej tlačily, jak si povšimla Susan Bertnová. Mladý muž, který následujícího večera vysedával s Jenkinsem a Kumpsem v hostinci, když dovnitř přišel neznámý muž se zprávami o vraždách, vypověděl, že John v ten okamžik odložil dýmku a noviny na stůl, svěsil hlavu a začal se celý třást. Byl prý tak rozrušený, že když zašel požádat hostinského o jízdní řády západní dráhy, ruce se mu klepaly tak silně, že nebyl schopen přečíst ani řádku. Jako v tranzu prý opakoval, že se musí dostat pryč. Neví sice přesně, jak se jmenuje to místo, kam potřebuje, je tam prý velká vodárna, ale West Drayton, Brentford či Reading musí stačit. Prohlásil také, že ráno kolem deváté již musí být pryč. Jak vypověděla paní Belhemová, následujícího rána ještě Jenkins nějakou chvíli popíjel s ní a jejím mužem, kterému zaplatil pár rumů. Načež se vydal na nádraží, kde ve čtvrt na osm nasedl do vlaku směřujícího do West Draytonu. Když superintendant Danem předložil hlavnímu světkovi Charlesi Kumpsovi šatstvo nalezené v ložnici manželů Maršlových, tedy manžestrovou vestu, obnošenou modrou halenu a tmavý plášť, ten je okamžitě identifikoval jako věci, které na sobě měl ještě v sobotu večer jeho známý John Jenkins. Nyní tedy již vyšetřovatelé měli svého muže. Zbývalo jej lokalizovat a dopadnout. Nebylo nikterak překvapivé, když v průběhu tohoto pátrání vyšlo najevo, že Jenkins není pravé příjmení tohoto muže, Stejně jako řada dalších falešných jmen, která v průběhu let používal. Jeho skutečným jménem bylo John Owen a narodil se 8. června roku 1832 jako šestý z osmi potomků Krejčího Johna Owena a Elizabeth Bushové v Byfieldu v Northamptonshiru. Zatímco Johnův bratr George kráčel v otcových šlépějích a vyučil se na Krejčího, John se rozhodl stát kovářem a nastoupil do učení u místního mistra Tomase Meisna, U nějž je také veden jako člen domácnosti v záznamech o sčítání lidu z roku 1851. Tehdy bylo Johnu Ouvnovi 18 let a strmý pád do osidel zločinu jej teprve čekal. Krátce poté, co skončil v učení, opustil Byfield a usadil se v 32 kilometrů vzdáleném městě Shipston-on-Stour, kde 6. února roku 1853 pojal za ženu o 24 let starší vdovu Hanu Raslovou. Tehdy ještě do záznamu uvedl své pravé jméno. Lhal pouze ohledně věku, kdy si deset let přidal, zřejmě aby nebyl věkový rozdíl mezi manželi tak markantní. Předpoklad, že se Oven již tehdy plánoval sňatkem se starší, poměrně movitou cukrářkou finančně obohatit, je samozřejmě možný, Žena nicméně později vypověděla, že se k ní John vždy choval příkladně a nikdy nezneužíval její dobroty. To ovšem neplatilo vůči ostatním lidem, které se Owen bezostyšně o zdráhal. Ukázalo se ku příkladu, že když pracoval u místního kováře Roberta Lovita, ukradl mu z dílny revolver, který měl muž uschován v truhle. Za tuto krádež si 20-letý Owen také odseděl šest týdnů ve Wusterské věznici. U soudu sice žádné vysvětlení stran důvodu svého konání nepodal. Po městě se nicméně proslýchalo, že muž touto zbraní střílel kočky, jejichž maso pak jeho žena přidávala do slaných koláčů. Od té doby tak Ouvnovi nikdo neřekl jinak, než John kočičí zabiják. Tyto zprávy, které se také objevily v místním tisku, pochopitelně neměly na podnikání paní Raslové právě příznivý vliv. A na masový koláček či sladké zákusky se k ní nyní sousedé zdráhali zastavit. Krach byl neodvratný. Zatímco tedy John trávil své dny za mřížemi, rozhodla se Hana změnit svůj podnikatelský záměr a ujala se zavřené roubakovy pivnice. Netušila však, že záznam jejího muže v trestním rejstříku bude mít přímý vliv na rozhodnutí úřadu zdaženě licenci k provozování pivnice udělit či nikoliv. Navzdory vynaloženým vstupním nákladům jí tak byla tato možnost odepřena a po tomto neúspěchu se manželé rozhodli stáhnout do ústraní a šipten na nějakou dobu opustit. Lidé ovšem tak snadno nezapomínají, rozhodněné na malém městě, když se ovnovy vrátili zpět a muž se rozhodl pustit do mobilního prodeje cukrovinek a objíždět se svým vozem taženým kozou všechny náměstí a přilehlé ulice, posměšky a pokřik, že John zabiják koček se vrátil, jej pronásledovali na každém kroku. Tehdy se John Owen rozhodl, že vykročí ze stínu minulosti, oprostí se od dosavadních závazků a pod novým smyšleným jménem začne znovu na docela jiném místě. Co bylo skutečným důvodem rozkolu tohoto manželství, není jisté. Víme pouze, že se poté Hana odstěhovala do Brails, kde nadále žila v domě svých přátel. John se mezi tím přesouval z místa na místo a přidával další a další záznamy do svého trestního rejstříku. V roku 1859, když právě pobýval ve Wolverhamptonu pod falešným jménem Jenkins, se Owen ku příkladu zapojil do pouliční rvačky a obzvláště brutálním způsobem napadl policistu, který se muže snažil roztrhnout. V tomto městě byl všeobecně znám jako muž prudké a násilné povahy, který se vinou svého nepředvídatelného jednání často dostával do potíží. V listopadu téhož roku se kvůli svému agresivnímu chování opět dostal do střetu se zákonem, když kolem desáté hodiny večer kráčel po cestě z práce hlavní ulicí a fyzicky napadal kolemjdoucí. Strážník Nightingale, který právě hlídkoval opodál a pokoušel se muže spacifikovat, byl zcela zaskočen útočníkovou divokostí a agresivitou. Owen alias Jenkins jej udeřil pěstmi do obou očí tak silně, že několik následujících dní schovával policista dva mohutné monokly. Nakonec se mu nicméně díky své fyzické převaze a síle podařilo násilníka přemoci a ještě mu ušetřit pořádnou nakládačku. Ačkoliv se jednalo o sebeobranu, z hlediska zákona byla Nightingaleova reakce vyhodnocena jako nepřiměřená. Owen proto vyvázl pouze s pokutou ve výši deseti šilinků a poté se po něm ve Wolverhamptonu opět slehla zem. Následovalo delší období, během nějž muž cestoval po spojeném království od města k městu, Nechal se najímat na nekvalifikované dělnické práce a svůj skromný přivídělek si čas od času zpestřil nějakou tou drobnou krádeží. V té době byl pro krádeže trestně stíhán celkem desetkrát, přičemž z jeho záznamů v trestním rejstříku lze soudit, že šlo o klasického prostého zlodějíčka, jemuž scházela potřebná inteligence k realizaci komplikovanějších plánů. Ukradl zkrátka vše, co mohl v daném okamžiku nepozorovaně odnést. Roku 1866 si říkal John Reynolds a byl obviněn, že společně s tulákem jménem Henry Wintington odcizil pár kožených opratí v hodnotě dvou šilinků a šesti pencí, které nechal jejich majitel zavěšené na chodbě před výčepem hospody ve Whitewaldhamu. Když se oba muži posléze pokoušeli prodat svůj lup sedláři z Maidenheadu, panu Hudsonovi, tvrdě narazili, neboť dotyčný poznal opratě jako ty, které ještě přednedávnem opravoval a znal také jejich pravého majitele. Owen se k činu přiznal, nic jiného mu také nezbývalo. Když u něj policisté nalezli trakař, rýč a dva koše, které dříve nahlásil jako odcizené zahradník pan Pouncet. Zadržený se pokoušel tvrdit, že předměty zakoupil na trhu v Birminghamu. Okradený muž však dokázal své náčiní přesně identifikovat. Sotva byl Owen propuštěn z výkonu trestu, který si za tyto krádeže vysloužil. Byl 21. května roku 1866 odsouzen na další měsíc za mřížemi za krádež dalšího trakaře. Následující dva roky Owen buď to sekal dobrotu, nebo se zvěsti o jeho protizákonném jednání nedostali na veřejnost. Nicméně 29. února roku 1868 opět stanul před soudem, tentokrát pro krádež dvou slepic, které muži vynesli dalších šest týdnů v oxfordské věznici z přísněné nucené práce. Následovaly další a další krádeže. Owen bral zkrátka vše, co mu přišlo pod ruku a dalo se zpeněžit. Bez ohledu na to, zda to byly předměty běžné denní potřeby či zvířata. Nabízí se rovněž možnost, že se muž prostřednictvím neustálého překračování zákona zkrátka toužil dostat za mříže. Zde měl ostatně vždy zajištěnu střechu nad hlavou, suchou postel a sice bídnou, ale pravidelnou stravu, což nebylo v jeho životě na svobodě rozhodně běžnou záležitostí. Pakliže měl právě to štěstí, přespával v těch nejlevnějších ubytovnách, kde nebyla nouze oštěnice, šváby a jinou havěť a matrace byly mnohdy plné zvlhlé a plesnivé slámy. V těch méně šťastných případech přespával muž bez ohledu na roční období a počasí venku a není tedy divu, že se na něm tento životní styl po fyzické stránce nepěkně podepsal. Na první pohled vyhlížel z pustle. Jeho dlouhé černé vlasy působily zanedbaně a pakliže se mu zrovna nepodařilo oholit si bradu, byl zarostlý jako vandrák. Jeho známí rovněž hovořili o závažných kožních problémech, kvůli nimž se mnozí lidé Ouvnovi raději vyhýbali. S těmi také souvisela jeho poslední loupež, kdy na dvoře domu jistého pana Hickmena na Buckingham Lane v Axbridge odcizil z prádelní šňůry pánské punčochy. Když byl zloděj zajištěn a předveden před soudce, na otázku, proč se pokusil ukrást právě tento kus oděvu, odpověděl, že považoval za nutné vyměnit své staré vetché punčochy za nové, neptrpí s vrabem. Za tuto krádež byl Owen odsouzen k šesti týdnům odnětí svobody, po jejichž uplynutí se vrátil zpět do Axbridge. Zde se také nějakou dobu pohyboval a schánil práci, jak vypověděl majitel tamního železářství pan Tepnič. Události posledních týdnů tedy přesně korespondovaly s tím, jak je popsal Charles Coombs, který znal ouvna z noclehárny paní Belhemové jako Johna Jenkinse. Byl to tedy týž muž, který před svým zatčením vypomáhal Emanuelu Maršlovi v kovárně a který se s ním tak prudce nepohodl kvůli penězům. Že jde skutečně o Johna Ovna, potvrdil také vězeňský dozorce Daniel Love, který identifikoval kabát jako ten, který muž vyfasoval, když v lednu loňského roku opouštěl brány redingské věznice poté, co si zde odpikal jeden a půl letý trest odnětí svobody za krádeže. Danem se svými muži se tedy i hned vypravil na stopu Johna Ouvna, který měl nyní prchat dle výpovědi svědků právě do Redingu. Vyšetřovatelé neměli v té době k dispozici žádnou vrahovu podobenku, pouze jeho popis, tedy že hledaným je 180 cm vysoký muž s bledou pletí, nakrátko střiženým tmavým plnovousem, hnědými vlasy, tmavýma očima a s výrazným skotským přízvukem. Takových mužů se ovšem v ulicích Redingu mohlo pohybovat nespočet. Superintendent proto přizval na tuto cestu také světka Charlesa Kumpse, který by uprchlíka okamžitě poznal. Ani jeden z mužů ovšem neměl nejmenší ponětí, kde ouvna hledat. Reding ostatně vůbec nemusel být konečným cílem jeho cesty, ale pouhou přestupní stanicí. Stejně tak se mohl muž cestou rozmyslet a vypravit se ku příkladu do Bristlu. Bylo to zkrátka jako hledat jehlu v kupce sena. Muži se tedy vydali cestou nejmenšího odporu a s asistencí redingské policie začali jednu po druhé propátrávat místní levné noclehárny, kde by Owen mohl přespávat. K velkému Danemově štěstí mu byl k ruce náhodně přidělen jeden z místních detektivů, konstábl William Hounsel Taulman, který si okamžitě vzpomněl, že muže odpovídajícího popisu viděl před pár dny procházet přes Highbridge směrem na Silver Street. Policistova znalost problematických lokalit a míst, kde se podobná individua nejčastěji zdržovala, se nakonec ukázala jako rozhodující. Do karet hrála policistům rovněž skutečnost, že se zprávy o sedminásobné vraždě do Redingu zatím nedostaly. Pokud by se zde tedy Owen skrýval, mohl by se zatím cítit relativně v bezpečí. Když tedy v úterý v podvečer, pouhé dva dny po vraždách, vstupovali pánové Danem, Tolman a Coombs do noclehárny Oxford Arms na Silver Street číslo 10, Azylu pro tuláky, který byl znám svými nočními pijatikami, rvačkami, přestřelkami a útoky na muže zákona, superintendant právem pocitoval jistou nervozitu. Přestože byli všichni tři muži v civilu, Owen měl dle několika svědectví v držení střelnou zbraně a s ohledem na své činy byl extrémně nebezpečný. Nakonec však pistoli ani nestihl vytáhnout. Jakmile trojice vstoupila do dveří, kump s okamžitě mezi muži, kteří zde právě večeřeli, ouvna identifikoval. Danem k němu nenápadně přistoupil a v okamžiku, kdy muž sáhl do kapsy pláště pro zbraň, mu na zápěstích zacvakl želízka. Zadržený se pokoušel bránit a vykřikoval, že se žádného násilí na dospělém ani dítěti nedopustil, ale ví, kdo ten odsouzení hodný čin spáchal. Byl prý svědkem tohoto konání, ale sám nikomu neskřivil ani vlas. Policista nebyl zvědav na jeho výmluvy. Owen měl na sobě ostatně stále ještě košily, kalhoty a boty zavražděného Emanuela Maršla, kteráž to skutečnost hovořila sama za sebe. A pistole, která u něj byla zadržena, rovněž patřila zavražděnému. Když byl Owen umístěn do celé Redingské věznice, stal se okamžitě místní atrakcí a přišel se na něj podívat nejeden ze starých známých. V tomto nápravném zařízení se muž totiž během své dlouhé loupežné kariéry ocitl hned několikrát a poznávali jej tak nejen dozorci, ale také zástupci vedení věznice. Přesto zarytě tvrdil, že se jmenuje Jack a odmítal udat své celé skutečné jméno. Po celou dobu svého zadržení i pobytu ve věznici se choval na nejvíc hrubě, častoval dozorce i policisty s prostými nadávkami, pokoušel se s nimi prát, klel a pohrdlivě se vysmíval vězeňskému systému. Nebývalý zájem o jeho osobu ze strany veřejnosti Ouvna také pramálo těšil. S každou další návštěvou zvenčí byl čím dál nevrlejší a dokonce si lehl na podlahu cely, aby jej návštěvníci nemohli za zamřížovaným okénkem zahlédnout. K denhemským vraždám se vyjadřoval jen málo, takřka vůbec. Prohlašoval pouze, že zločin spáchali nějací dva tuláci, kteří jej přizvali jako světka a on nyní piká za jejich činy. Danem mezi tím trpělivě sbíral další důkazy, jimiž by mohl podpořit obvinění vůči zatrženému. Podařilo se mu tak ku příkladu nalézt obchod s použitým šatstvem, kam Owen krátce po svém příjezdu do Redingu odnesl část oblečení Emanuela Marshalla. Manželka majitele obchodu Lions and Hayes, paní Margaret Lyonsová, vypověděla, že muž, který se představil jako John Groves z Axbridge, zavítal do jejich krámku oblečen do kabátu a vesty, které si následně vysvlékl a nechal si za ně vyplatit čtyři šilinky a šest pencí. Další klíčový důkaz poskytla jedna ze zaměstnanky noclehárny Oxford Arms, Harriet Willisová, která vypověděla, že jeden z obyvatel nalezl ve skříni mezi hadry a jiným harampádím neznámý klíč, který sem musel někdo odhodit. Nikdo se k tomuto klíči nepřihlásil. Paní Vilisová si jej tedy prozřetelně nechala u sebe a nyní odevzdala policii. Jak se ukázalo v zápětí, klíč přesně pasoval do zámku vchodových dveří Máršlovic domu. Nyní již nic nebránilo tomu, aby byl vězeň převezen do slau a vydán spravedlnosti. Tento transport si vyžádal složité manévry a zapojení všech dostupných ozbrojených sil. Důvodně se totiž předpokládalo, že převoz takové zrůdy vzbudí enormní zájem a zvědavost místních obyvatel. Tisk odhadoval, že před policejní služebnou v Redingu se toho dne schromáždilo na šest tisíc rozvášněných občanů, kteří byli připraveni se vězně zmocnit a vzít spravedlnost do vlastních rukou. Policejní drožka si jen s obtížemi klestila cestu rozzuřeným davem. Nic nepomáhalo, ani to, že ji po obou stranách doprovázelo několik příslušníků jízdní policie. Informace o konkrétním spoji, jímž bude toho dne Oven transportován, prosákla nedopatřením na veřejnost a v cíli této cesty, tedy na nádraží Veslau, se tak rovněž tísnil početný dav. Jejich pozornost se nejprve pokoušel odvést jeden z mužů zákona, oblečený do vězeňského mundúru, zatímco Owen byl odváděn jinou stranou. Lidé ovšem velmi rychle pochopili, jak byli oklamáni a pospíchali tedy rovnou na policejní stanici, kam měl vůz se zadrženým namířeno. Z tohoto důvodu musel být vězeň dočasně zadržen v domě superintendanta Danema, kde byl želízky připoután k noze těžkého dubového stolu, dokud se ozbrojené jednotce nepodařilo dav vyčkávající před stanicí rozptýlit. Hned následujícího dne započalo před předsedajícím soudcem Sirem Robertem Batesnem Harvim předběžné projednání obžaloby. Vzhledem k tomu, jak krátká doba od sedminásobné vraždy uplynula, tak předstoupili pouze dva světkové: Charles Coombs a superintendent Danem. Jehož úkolem bylo přesvědčit soudce, že má dostatek důkazů proto, aby bylo proti Johnu Ovenovi zahájeno hlavní líčení. Po skončení tohoto prvního jednání měl být Owen transportován do vyšetřovací vazby v Aylesbury. I tentokrát však panovaly obavy, že by mohl být převoz narušen nežádoucími reakcemi přihlížejících. A skutečně. Kapitán Drake a jeho muži, kteří měli dohlížet na zdárný průběh této akce, jen s obtížemi vzdorovali mase lidí, která se již tísnila u všech vchodů do nádražní budovy. V jeden okamžik se podařilo Davu prorazit zábrany, obklopit vězně a nebýt včasného zásahu uniformovaných mužů byl by pravděpodobně zlezlinčován. I tak stihl utržit několik ran do obličeje, především od jisté starší dámy vyzbrojené deštníkem. V hostinci u Labutě mezitím pokračovalo v ouvnově nepřítomnosti původní vyšetřování, které koroner Frederick Charlesley odročil na 27. května. Přítomné přivítal slovy, že byl v mezičase zadržen muž, který je nyní veden jako jediný podezřelý a bylo proti němu vzneseno obvinění. Za normálních okolností by byla osoba obviněná z trestného činu přítomna. S ohledem na vyhrocené události posledních dnů však bylo úřady doporučeno, aby vězeň raději zůstal v bezpečí své cely a byl převážen pokud možno co nejméně. Prvním světkem, který měl být vyslechnut, byl superintendant Danem. Z velké části zopakoval výpověď, kterou již dříve podal při projednávání obžaloby. Popsal stav zavražděných těl, předměty, které byly odcizeny z domu, i oblečení, které vrah na místě činu zanechal. Charles Coombs rovněž zopakoval své svědectví a identifikoval předložené šaty jako ty, v nichž se Owen alias Jenkins objevil na ubytovně v neděli ráno. Konstábl Trevener zase potvrdil, že zadržený muž je týž, kterého potkal oné osudné noci kolem třetí hodiny ráno nedaleko domu Maršlových. Jeho výpověď potvrdila nová světkyně Sara Eldermanová, správcová hostince u psa a kachny v Denhemu. Na jejíž dveře prý tento člověk zaklepal v neděli v 8 hodin ráno. Zřejmě si počinu, který právě vykonal, potřeboval uklidnit nervy alkoholem, protože působil velmi vyčerpaně a dožadoval se piva. Žena mu vyhověla, přesto jí ten brzký návštěvník připadal při nejmenším podezřelý. Zdržel se asi deset minut. Své pivo nakonec ani nedopil, ale zaplatil za něj šilinkem, který vyněl z peněženky, podobající se nápadně té, kterou vlastnil Emanuel Marshall. Že měl na sobě Owen šaty jejího švagra, potvrdila také předvolaná Mary Ann Sparksová, sestra zavražděné Charloty Marshallové, která pozitivně identifikovala jednotlivé kusy oblečení, stejně jako zlatý řetízek, který Owen nechal zastavit v Axbridge a který patřil její sestře. Vězeňský dozorce z Berkshire County Jail v Reddingu, Daniel Love, pro změnu označil oblečení nalezené na místě činu jako hadry, které Owen posledně vyfasoval při svém propuštění. Zopakoval také vězňovi poznámky o tom, že mu nějaký kovář od Axbridge dluží peníze a že jestli je z něj nedostane, poteče červená. Zastavárník James Weston pak označil zadrženého jako muže, který den po vraždách zastavil v jeho obchodě stříbrné kapesní hodinky a zlatý řetízek, který dříve identifikovala slečna Sparksová. Předloženy byly rovněž vražedné zbraně pocházející bez výjimky z domu Maršlových, tedy kovářské kladivo, nalezené v hale poblíž těl dvou zavražděných žen, Velká sekera, jež ležela v kuchyni u těla Mary Marshallové a pohrabáč s rozlomenou rukojetí odhozený v kovárně. Nyní již nebylo nejmenších pochyb o tom, že John Owen je vinen vraždami sedmi členů rodiny Marshallových a bude za tyto činy také souzen. Otázkou ovšem zůstávalo, co bylo původním motivem jeho činů. Vypravil se snad oné noci do domu, aby vymámil z dlužnou částku a tento pokus se hrozivě zvrhl v brutální vraždu, nebo jeho mysl již od samého počátku zatemňovala pouze myšlenka na pomstu. Možné také je, že se pachatel vkradl do domu, aby si patřičnou částku za opravené kolo vykompenzoval nakradenými věcmi, tak jak to měl ostatně ve zvyku. A Emmanuel Marshall, který byl nečekaně brzy vzhůru, jej svou přítomností v kovárně překvapil. Vzhledem k tomu, že všechny tři vražedné zbraně pocházely z domu, jeví se jako pravděpodobnější, že Owen vstupoval na rodinný pozemek sloupežnými, nikoli vražednými úmysly. O to, že obžalovaný není žádný vrah, ale jen prostý zlodějíček, se měla ostatně také opírat jeho obhajoba. Ať už ale byly jeho pohnutky jakékoliv, na jejich konci zůstalo sedm zmařených životů. Intenzivně medializovaný pohřeb rodiny mezi tím proběhl ještě téhož dne, tedy 27. května, v pět hodin odpoledne, kdy se do farního kostela v Denhemu sjeli lidé ze všech koutů Spojeného království, aby se se zavražděnými rozloučili. Jediný přeživší tohoto masakru, 18-měsíční Francis William, který během jedné noci přišel o celou svou rodinu, měl štěstí. Zůstal v péči příbuzných z matčiny strany a byl tak uchráněn všech traumatizujících odkazů na tuto bolestnou událost. Sto liber z pozůstalosti Emanuela Maršla připadlo jeho jediné přeživší sestře Tirze Spůnrové, která je v pozůstalostním zápisu rovněž uvedena jako opatrovnice malého Francise. Ve skutečnosti ale chlapec prožil většinu svého života s prarodiči Sparksovými, a následně svou druhou tetou Mary N. Je tedy pravděpodobné, že Tyrza předala rodině část peněz na výživu a výlohy spojené s chlapcovou výchovou. Ráda bych řekla, že se Francis dožil požehnaného věku a zemřel obklopen rodinou a vnoučaty, ale ve skutečnosti zesnul na souchotiny již ve svých osmnácti letech. Muže, který jej připravil o ty nejbližší, ostatně na tomto světě také příliš mnoho šťastných dnů nečekalo. 22. června byl před soudem v Aylesbury, jemuž předsedala jeho ctihodnost, Sir William Fry Channel, odsouzen k trestu smrti. Nic nepomohlo mužovo tvrzení o jeho nevině, ani historka o dvou mužích, které té noci údajně potkal před Maršlovic domem a kteří mu dali šaty zavražděného a klíč od vchodových dveří. Dva vynikající britští advokáti, Peter Frederick O'Malley a William James Metcalf, vystupující za korunu, tato tvrzení zcela rozcupovali prostřednictvím dostupných důkazů a svědeckých výpovědí. Owen vlastního advokáta neměl. Byli mu tedy přiděleni pánové Ebdy a Cooper, kteří měli v rukávu jen málo trůmfů, jimiž by mohli svého mandanta uchránit před šíbenicí. Za tento hrůzný zločin měl být tedy John Owen oběšen 8. srpna na dvoře Aylesburyské věznice. Owen, který mezitím setrvával v celé smrti, pokračoval ve svém hrubém a násilném jednání, jež projevoval od samého počátku. Pozurážel nejen dozorce, ale také kněze, který mu přišel poskytnout duchovní útěchu. Prohlásil, že nevěří v existenci Boha ani ďábla a jediné, čeho lituje, je, že nezastřelil toho Fízla Danema a smírčího soudce, který ho kdysi odsoudil k 18 měsícům vězení. Využil každé příležitosti, aby se mohl dostat zceli ven a trestu smrti se vyhnout. Nebylo mu to však nic platno. K manželce, která jej přišla po letech navštívit, se zprvu chladně a její slzy častoval pohrdlivými výrazy. Zdá se však, že i on nakonec podlehl tíze okamžiku, neboť při další hanině návštěvě plakal jako dítě a prosil ji o odpuštění za to, že ji tehdy tak hanebně opustil. Ačkoliv se z něj žena snažila ve slabé chvilce vymámit také přiznání k vraždám, Owen nadále trval na tom, že je nevinen a stal se obětí strašlivého nedorozumění. Ráno v den své popravy vydatně posnídal a zbytek dopoledne strávil žertováním. Ve tři minuty po osmé jej z cely vyvedl kat William Calcraft, a oba muže odkráčeli v průvodu tvořeném šerifem Tyndalem, doktorem Sílim, superintendantem Jarvisem, několika dozorci a vězeňským kaplanem k Šibenici. Když vyník spatřil dřevěnou konstrukci, zdálo se, že upoutala veškerou jeho pozornost. Po chvíli však spořádaně vystoupal po schodech nahoru. Když byla vězni kolem krku utažena smyčka a tvář zakryta bílou kápí, Přihlásil se, aby mohl pronést svá poslední slova. Řekl tehdy, přátelé, umírám za vraždu Charlese, e, jakže se to vlastně jmenuje? Zapomněl jsem. Ach, Charles Marshall, ale já jsem nevinný. Poté se jeho tělo zhouplo na provaze. Smrt nastala téměř okamžitě. Není jisté, zda odsouzenec skutečně zapomněl křestní jméno své první oběti, nebo chtěl tímto gestem jen dát najevo, jak málo mu na osobě zavražděného záleží. Na každý pád se tento zločin, který byl spáchán kvůli pouhým dvěma librám a hlubokému pocitu křivdy, věky zapsal mezi nejhrozivější masové vraždy Velké Británie 19. století. Já se s vámi tímto loučím a budu se na vás moc těšit u dalšího archivního případu příště.